1. 6. až 16. června 2021 Gavu Popupé, vystavující Batman Line Ranghu Enisa Skoko, Štěpán Vrbický, kurátoři Petr Dub, Marek Meduna. Tajem 800% slov. parafráze úvodu jedné z počátečních sůr Koránu zní, nevyhnutelné je to, čemu se vyhnout nelze. Detektiv Rust Cohle v pátém díle první sezony seriálu True Detective prohlásil, že čas je plochý kruh, což je pokřivený citát Friedricha Nietzscheho o tom, že každá pravda je křivá a sám čas je kruh. Dle legendy byl mistr Hanuš po dokončení staroměstského orloje oslepen. Zadavatelé práce chtěli vyloučit možnost, že by podobný hodinový stroj postavili jinde. Taková pověst koluje Jo Antonu Pohlovi, domnělému autoru Olomouckého orloje. V knize Slepý hodinář od Richarda Davkinse je slepota poukazem nikoliv ke spravedlnosti, ale k nahodilosti je evoluce. Evoluce na potřeby kultury ohledy nebere. Kulturu lze chápat i tak, že si homo sapiens po tisíciletích ústrků ze strany bezčasé přírody konečně vydobil svrchované právo vyhubit sám sebe. Smysl času je lapen pomocí kruhových důkazů ve stylu analogie pohybu vesmírných těles. Výstava díl čím způsobem předjímá následující výstavu s názvem Jiný svět je možný. Podobně jako je utopie situována na ostrov či na hypotetické nemísto, si lze představit i uchroni. Mluvíme o alternativní historii, kde čas není jen kvantifikovatelnou veličinou, která nás popohání k přičinlivosti, ale je zakoušen s důrazem na jeho kvalitu. Kairos, bůh příhodného okamžiku, v něm každý okamžik nesmrtelným. Lidské tělo má 50 až 75 bilionů buněk. Panuje obecný mýtus, že během deseti let se obmění všechny buňky v těle. Dalo by se z toho vyvodit, že každých deseti let je každý z nás někým jiným, či přinejmenším někým novým. Pokud rozvedeme tuto představu, lze konstatovat, že se nám každý den v těle obnoví 16 miliard buněk, každou hodinu 684 milionů a každou minutu milionů 11. Vychr času nás neustále přeskupuje. Upřeně hledíme k minulosti. Oči i ústa máme do kořána s benjaminokleovým andělem máme před sebou místo řetězu událostí jedinou katastrofu, která neustále vrší trosky na trosky. Mnohé teorie představují, že tý čas je jako padělek, opakující se a bezvýchodný. Toto hodnocení má posluchače a čtenáře aktivizovat k vytvoření události, již se aktéři prolomí do skutečnosti. Artefakty plují stokem výstavy od představy času jako kvality až po bahnětou. Rákosím zarostlou deltu dělící čas na stále menší a přesnější kvanta. Za sebou jsme nechali neurčitou plnost zlatého věku a míříme k věždbám smysluplných norem, kterými bezútěšně plníme své sdílené diáře. Jorge Luis Borges se stal ředitelem Národní knihovny v Buenos Aires v roce 1955. V témže roce zcela oslepla stál se další postavou zabydlující odloj svých vlastních povídek. Sociální sítě nás popohánějí k velmi řídké leč četné produktivitě. Ostatně podobně jako průjem. Čas se jeví jako boj pozornost v prostředí neurotické přesycenosti, multitaskingu a ADHD diagnóz. Před zavedením železnice se čas jednotlivých městeček mírně nebo více odlišoval. Vzájemným seřízením věžních hodin zanikla mírná polifonie, která poskytovala SK úliny pro nicnet, elání, zahálku a lelkování, telegraficky, eni za skoko, lineární a exponenciální růst, streamování. Anekdota o odměně za vynález šachů, vypitá piva, normy mřížka karteziánské klece, vězení, ubíhající dny, západem opuštěný Robinson Crusoe, Batman lají na ranghu, spalovací motor, vteřiny, srážka, airbag, OILPAK, bezčasí, koroze sedimentace, vrakoviště, post a po, geologický čas, Štěpán Vrbický, šrafování křížení směrů, skládání barev a kvalit, proměna, obyčejnost, tikání nástěných hodin, pohyb ručiče kokolosy, ticho, šelest listů ve větru. Na jedno oko slepý Jan Žižka v průběhu pokračujících bojů utrpěl poranění druhého oka, ani toto postižení mu však nezabránilo aby v čele husitských svazů odrazil voj SKA druhé křížové výpravy a dál pokračoval v boji s unikajícím časem. Ten se Žižkovi, podobně jako později i Žižekovi, zúžil do pomalého, leč neustálého růstu ve OUSu. Sator Arepotene Topera Rotas je momentálně nejspektakulárnějším palindromem globálního světa. Obrazy současnosti na nás dopadají jako nehmotné bomby. Příliš orby, příliš odpadu, přes příliš referencí, moc lidí. 2031, Pokusíme-li se o nemístnou parafrázi, budoucnost se nemůže stát homogenním a prázdným časem, neboť v ní je každá vteřina malým otvorem, kterým dovnitř může vlétnout další černá labuď, když se blíží konec, vzpomínky ztrácejí konkrétní podobu, zůstávají jen slova. Jaký div, že čas splétá slova, která byla kdysi naším obrazem, se slovy, jež symbolizovala osud těch, kteří nás po dlouhé období doprovázeli. Byli jsme, zakrátko nebudeme, zakrátko budeme všichni, budeme mrtví. Toto sebe naplňující proroctví nelze přijmout. Když se blíží konec, vzpomínky ztrácejí podobu, slova ale zůstávají. Slova přeházená, slova skomolená a slova proncená druhými lidmi. Všechny hodiny a roky nám dali u Bohou almužnu.